Can you feel it? Priváře Zdeňka Štěpána. Dneska vlastně jsem se dozvěděla samé dobré informace, dokonce mi řekl, že můžu zkusit zatěžovat nohu, což jsem vůbec nečekala, takže to jsem moc ráda. A dále mi řekl, že můžu začít rehabilitovat, začít můžu i cvičit v rámci nějakých možností, nesmím dělat rotace vlastně v kotníku a myslím si, že brzo budu na lyžích. Jedeme na první lyžovačku po 10 měsících. Tak se zvědavá, jaký to bude. Jedeme na nejmenší kopec v Jeseníkách, protože na Kitzbühel to ještě není. Co začíš? Tak jdeme na to. První lyžování po zranění, po 10 měsících se šroubovanou nohou a jdeme na nejmenší kopec tady v Jeseníkách a uvidíme, jaký to bude. My mind.
než pět. Jo, pětkrát jsem. Top dog, buy them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my head.